Tak, Filipku, sfoukni. Motorka jela. Tak, teta ti pomohla, viď? Jo. Tak, rozkrojit. A to teprve začne to nejdůležitější. No, už nejsou. Foukal, viď? Filipek sfouknul. Kolik nás je? 2, 4, 6. Já ne. Tak, ještě foukej. No, ještě. Mami, drž si to, mami. Bacha, ať do toho nenarazí čumákem. No, foukáme, viď? Mám pomoct? Pomáhej. Tak. Výborně. No, už to je. Ještě jednou. Ještě. No, teďka na to sfoukneme ten ubrousek a bude fire. Budeme mít uzený dort. Jo. Už není. Už je.